Jsem rozčílený, totálně rozčílený. Většinou mám vždycky úplnou radost, když jdu ze školy, ale dneska fakt ne. A nejradši bych se pomstil, ale to superhrdinové nedělaj. Ahoj, mami. Jo, mami, od kdy ty posiluješ? Ty tady vždycky se jenom regeneruješ ve výřivkách anebo grilluješ? Nejseš nějaká nemocná? Ale prosím tě, dívej, ještě pumpnu na bicáček, chci se dát trošku do formy, no. Já, no to jedno. Hele, mami, co kdybych prostě zítra nešel do školy? On se nemá být pátek, tak já nevím, jednou to vynechat. A co? Počka, to by se tam líbí nějaká holka. Teďka se stydíš říct, že jsi zamilovaný, že? Ale vůbec ne, mami, kéžby. Hele, je to o hodně složitější a vlastně ještě horší. Do naší školy totiž přišel youtuber. No, proč jsi to si snadila srandu? Takže konkurence. A dám si ještě sedlehy, jupi. Mami, ty mě vůbec neposloucháš, no tak. Ten youtuber je extrémně zlej, ježíš, prosím. Aspoň mě vyslechni, proč zítra nechci do školy. Tak jo, tak povídej, tohle ty nezajímá. No, začalo to úplně klasickou první hodinou, když jsem nestíhal do školy a no, však to znáš. Já, honem, no zase jdu pozdě, že jo, protože jsem si zapomněl doma svačinu. Dobrý, už jsem tady. Počkat, co to má znamenat? Je, ahoj, ty jsi youtuber. Jakože nechci tě nějak vyrušovat, víš co, ale jsi youtuber. Tak se tak vidíš, ne, že mám oblečení YouTube. YouTube mě přímo podporuje a dávají jejich merch, až takhle jsem slavnej. Ježíš, to je rozkošný a nechtěl bys jít nikdy ven. Ty jo, být youtuber je fakt skvělý, dokonce mě zvou holky na rande. Wow. Nechci nic říkat, jo, ale já ti teda jako vůbec neznám. Já zrovna jako youtuber jsem, youtuber Jongas, 245 tisíc odběratelů, kolik máš jako ty, protože tě fakt jako neznám. Já jsem začínající youtuber a co jako, ale i tak budu lepší než ty. Ne, slyšíš to prej lepší, no. A k čemu ti budou ty odběratelé potom? Co, jak to jako myslíte? Já jenom chci prostě říct, že tenhle týpek si hraje na youtubera, i když není. Ale promiň, ale já už půjdu. Počkej, Jongas. Au, co to? Jau, to byla šlupka. On mě normálně podkopl nohy. To si děláš srandu, ne? To je ňouma. Ne, neboj, zlato. Zrovna jsem to celý natočil. Tak, no a hnedka to šupnu na YouTube. Označím tam Jongase, z toho budou views. Počkej, jau, to byla fakt šlupka. Úplně se mi točí hlava. Hele, ty jako chceš využít tady mýho pádu. Podkopl si nohy. Ne, to určitě. Posílám to na YouTube. To si děláš srandu, ne, Jongli? Prosím, že bys si, že takový ňouma by si na tvým jméně vybudoval kanál. No já nevím, mami, ale teďka na mě normálně udělal takový šílený prank a docela mě to jako leze na nervy. Ale prosím, že to bude v klidu, zítra tam přijdeš a určitě si ho namázneš na chleba. No to máš pravdu, mami, hele víš co, radši prostě půjdu na počál. Jo, kdyby ten youtuber měl aspoň takový perfektní silver button jako já. No a ještě tady ale prostě něco chybí. Jo, kdy bude ten golden button? Je to samozřejmě na vás, takže si zkontrolujte odběr se zvonečkem. No nic, tak jo, zapnu si prostě počítač a vomrknu to. Počkej, co? Zrovna jsem pustil YouTube a on to fakt nahrál na YouTube. To se děláš srandu, ne? To je teda taková krysa, jak to s ním vypadá. No mami, všech se sama podívej na jeho YouTube kanál. Ještě si pamatuju, že včera tam měl 0 odběratelů a dneska 1500. Sakra, a to jenom díky tomu tvýmu pádu, jak tě natočil. Jo, přesně tak. Ach jo, mami, co s ním mám dělat? Normálně mě využil. Využil tady Jongase a najednou mu jedou čísla. Jongase je nejlepší bude, když si ho nebudeš všímat. Kašli na něj, jeď si prostě svoje. A na druhou stranu to je pravda. Teď já si prostě dál budu vydávat svoje videjka, co se tak jako hroznýho může stát. Já zítra půjdu prostě do školy, mama mě přemluvila a všechno bude zase jako dřív. Navíc teďka stejně musím řešit merch, že jo, začíná léto, takže na jongles.cz by to chtělo nějaký suprový hadry. Mám, Jongli, pojď si dát snídaňku a hnedka valíš do školy. Hej! Já. Promiň, mami, ale celý večer jsem dneska editoval video, aby samozřejmě vyšlo včas. Nemám teďka jako moc času na snídaňku, valím do školy. No prostě zkombinovat YouTube a do toho ještě školu je prostě těžký, jako co si budeme. S tímhle má prostě problémy každý youtuber. Teda ten, co chodí do školy, samozřejmě. Já, tak jo, hele, holky, vidíte, jak se mi to tady hezky načítá. To je čísel, co? Hele, tak nemůžeme jít už na to rande. A co?
Já jsem s tím chtěla jít na rande, tak neotravuj. Ale holky, klidně půjdu s oběma, teď to neřešte. Tak, co, ale ne, už je tam zas, tam ten youtuber, co mě šikanuje. Ach jo, prostě si ho nebudu všímat a obejdu ho, přesně jak mi říkala máma. Tak, budu dělat jako že nic a jdu tudy. Počkej, to je Jungles, hele Junglesy, chtěl bych s tebou něco natočit, jestli můžeš. Hele, máma mi říkala, že tě vůbec nevšímám, tak jako promiň, ale asi ne. Jo, máš pravdu, včera jsem to asi trošku přehnal, nemohl bys aspoň být u kamery, fakt bych nutně potřeboval něco natočit. Ach jo, tak jo teda, za chvíli začíná škola, máme ještě 10 minut, podržím ti kameru teda, jestli to tak nutně potřebuješ. No jasně, hele, jsi fakt hodnej, pojď, ukážu ti, kde to natočíme. Ty jo, to bude parádní. No, aspoň mu trošku teda poradím, jako je to začínající youtuber, tak zas nemůžu být takovej. No dobře teda, sice nevím, proč to chceš tady na jevišti, ale OK, rychle to natočíme, ale fakt jenom v rychlosti, já už potom musím jít. Tak jo, moji milí fanoušci, děkuju samozřejmě všem, že mě odebíráte. A jako speciál za 1500 odběratelů jsem si samozřejmě připravil ochutnávku fizi a tady drinku. Tak jo, nejprve tady máme fizi drink, takový jako docela v pohodě, není tak sladký. A teďka tady drink, který je úplně stejný, to je náhodička. No, je o polovinu sladčí, no já nevím. Mám tady ještě jako přizvanýho Junglese samozřejmě, ten to ochutná, tak počkejte. Co? A já jsem říkal, že nechci být v tvým videu. Avšak nebude, ale v klidu, ale jenom to ochutnej, ochutnával si už ty drinky. No upřímně ještě ne, no dobře, tak já to klidně ochutnám, to se snad nic jako nestane. A tak ty jo, jako já nevím, mně to přijde fakt brutálně sladký tady tyhle drinky, takže to asi není pro mě. Ach jo, kdybys věděl. No a sakra, co to mám s břichem? Hele, víš co? Omluv mě, já už musím jít. To není dobrý. Asi jsem alergický na fizzy drinka nebo na ten tady drink honem, tak. Rychle, rychle. Hlavně to nikdo nesmí zjistit, to by byla ostuda. Tak jo, teď už se jenom... Co tady jako sakra děláte? A máme tu všechno natočený. Já tohle celou dobu byl prank na Junglese, vypil projímadlo. No to je teda fakt vtipný, hele. Teďka si mi zkazil celý den a myslíš si, že takový video někoho bude zajímat, takový trapný a hlavně nechutný. Ježišmarja, kde jako seš, tohle už dávno nikoho nezajímá. Co, já budu dál točit normální videa a nebudu přece nikoho prankovat. Hele, Jungle, slyšel jsi o tom novým youtuberovi, prý je to nějaká vycházející hvězda a teda ty odběratelé mu hodně skáčou nahoru. Co? Zrovna jsem přišel ze školy. Mami, kdybys viděla jeden youtuber. Počkat, nemluví o tom stejným. Moment. Kolik má teďka odběratelů? Cože, včera měl 1500 odběratelů a dneska má 35 000. Ej, jak to jako dělá? Ale ne, co je tohle za video? On to fakt vydal? Normálně mě natočil na záchodě. Ach jo, tenhle youtuber mě fakt normálně šikanuje. Hej, mami, já už s tím fakt jako musím něco udělat. 35 000 odběratelů a to získal jenom kvůli mě. Dobrý, tak půjdeme zítra za ředitelem, co ty na to, ale teď bych to už neřešila. Můžeš se zatím, já nevím, pomazlit se svým silver buttonem. No, já si stejně chci odpočnout. Jo, mami, stejně už je víkendos, tak už je to asi jedno. Ach jo, jestli díky mně získá taky silver button, tak se budu totálně zlobit, protože já jsem si to brutálně vytřel a on jenom na mým jméně si tady jako vypracuje celý kanál, to ani náhodou. No nic, mami, já už půjdu spát. No, co si myslíte, že superhrdinové nemají nějaký pohodlný pyžámko? No jasně, že mám. Tak jo. Zítra musím natočit nějaký video, který přebije ty jeho prankovací videa a bude zase všechno v pohodě. Nazárek, můj milovaný fanoušci, zrovna se nacházím před barákem Junglese. No a tak jsem si řekl, že ho trošku vyprankuju. Všichni víte, že vlastní silver button. Tak co kdybych mu ho tak jako čornul? No, příjemný dobrý ráno. Ježíš, to je pohoda. No nic, nejlepší bude, když se podívám samozřejmě na nějaký videjko, jak se mu dařilo. No a potom půjdu točit, zahraju si Robloxík, no prostě klasika. Či co? Co ten falešný youtuber zase dělá? Počkat, on nemá 35 000 odběratelů, ale 85 000? Tohle není možný. To si musel koupit nějaký otroky v Indii, ne? Který mu tam normálně klikají ty odběry, jinak nevím. Počkej, co? Co je jako zase tohle za video? Zdravím vás, moji fanoušci, díky tomu, že už mám 85 000 odběratelů, tak jsem si mohl dovolit tohle skvělý studio, dokonce s green screenem. Každopádně jsem se teda včera vloupal Junglesovi do baráku. A oha, mám tady jeho silver button. No, jak jsem říkal, tak si s tím silver buttonem teďka trošku pohrajeme. Tak, položím ho pěkně na zem. A
A teďka pápa. Rozbil jsem Junglesovi YouTube button. Tohle bude mít největší čísla. Cože? Jak je to možný? Děláš si ze mě? Ne, to není pravda, to určitě není. Kde mám svůj silver button? Mami? Však tu máme přece nějaký bezpečnostní zařízení, ne? Jak to, že se nic nehlásilo? Jungle, zrovna jsem ti chtěla říct, takovou novinu. Včera večer nám někdo hacknul všechny kamerové systémy. Vůbec nic nemáme. Ale mami, to přece není pravda. Kamery jsou tady normálně 24/7. Podívám se na záznam, to mi neříkej, že tady nic nemám. Tak jo, tohle jsou záběry teda z večera, když jsem byl ve sprše a chystal jsem se do postele. No a zatím vypadá všechno v klidu. No, počka, kdo to tam jde? A to je jako všechno? Bylo to fakt jenom na pár sekund, ale podle toho, co jsem viděl, tak to vypadá i jak ten youtuber, který mě pořád využívá. Byl to určitě on. No tak je to jasný, když byl na tom videu, jenom jsem si to potřeboval potvrdit. Mami! Neudělám spíš jako jak to, že on má youtuberský studio a ty nemáš. Já to nechápu, mami, ale musím ho zastavit dřív, než bude mít ten silver button. On si to prostě nezaslouží. Taky mi už leze na nervy, hele džungli, já jdu zase cvičit, jo. Zdá se mi to, nebo se máma dává nějak do formy. Hele, mami, nemáš náhodou někoho, že ty zahýbáš Erniemu. Ale to vůbec džungli, tak rozcvičím se, jdu na to, chci mi prostě ve formě, chápeš? No já nevím teda. A každopádně bych měl teda zjistit, kde se nachází to jeho studio. No a když se do toho studia dostanu, tak můžu předvídat, co bude mít za další plány, protože zatím mě přijde, že to teda tahá víc a víc do extrému. A využil mě, těch 100 000 odběratelů fakt nesmí získat. No tak jsem rád, že na to rande nakonec vyšlo. Já si to teďka můžu samozřejmě dovolit, když jsem takovej skvělý youtuber. Ne? Hej, tak to prkotě, jo? Ty jsi mě hezky tady pozvala na randíčko, tak to zacáluješ. Ach jo, jak jinak. No a kdy už teda přinesou to jídlo? Aha, to jsem si přesně myslel. Tento fake youtuber je teďka teda na rande s holkou. Potřeboval bych nějaký jeho mobil nebo prostě něco, abych tím vystupoval to studio, protože to už se dá potom jednoduše hacknout. Ach jo, budu se tam muset vplížit, ale chce to určitě nějaký speciální převlečení. A tak jo, takhle si mě prostě nemůžou všimnout. Tudy, taková neviditelná popelnice. Tak, no dobrý, takhle bych ještě mohl jít poznat, ale teď si na sebe dám úplně to nejhorší. Jo, pytel odpadku, tak to, dobrý, zatím se postavím tady a musím vyčkávat. No, no nic, kotě, já si tady nechám mobil na nabíječce a hnedka dojdu, jo. No, ale jasně, drahý, já jdu zatím mobil na to jídlo. A tak, no, tak co bude s tím jídlem? Tyjo, to bude lehčí, než jsem si myslel, tak jo, dobrý, mobil mám a teď už odsud jenom vypadnou. Super převlečení, tak. Au, jejda, no jako být chodící popelnice je docela těžký. Teď už jenom teda ale stačí najít to jeho studio. Ano, a podle toho studia poznám, na jaký videjko se dál chystá. I já mu dám tady fejkovat všechny videa. Tak, já musím se převlíknout a zjistit teda, kde je to jeho studio. Jakýho teda, podle toho mobilu to vypadá, že tohle je jeho speciální studio. No nic, jdeme to teda omrknout, jsem zvědavý, jestli to je teda pravda. A tady nahoru, tak to, a má zamčeno, ale to vlastně ani nepotřebuju, protože ho chci spíš sledovat, co má v plánu, takže pěkně takto. No a jenom počkám, až se hezky vrátí z toho randička a uvidíme, na co se teda chystá. Tak, já jsem tady. Je na čase natočit další video. No tak já valím. Takže takhle to je, fakt se chystá na další videjko. Já to tady ještě takhle oblezu. Tak, hlavně nesmím spadnout. Dobrý. Tak jo, teď se jdu nachystat. Jo. Je skvělý být tohle YouTubeový studio, no jo. Tak, projekt začíná. Projekt samozřejmě s názvem Smazání Junglesovýho YouTube kanálu. Cože? Ten to chce normálně úplně takhle jako doklepnout, jo. Chce aj zničit konkurenci, což jsem já. No to teda ne. Rozhodně nedovolím, aby mi smazal YouTubeový kanál. To by bylo fakt až moc. A když už jsme u toho, on se mě pořád mstí a já jsem ještě nic neudělal. A však uvidíš. No každopádně máš fakt moc pěkný auto, taková krásná Tesla, no. Úplně ti závidím. Jo, ale teďka jsem mu to trošku upgradeoval. Takhle se dá prostě jednoduše zlikvidovat někomu auto. Jo, má to krásně takhle narvaný, kolesa jsou až někde tady. To jsem zvědavý, jestli tady s tímhle autem popojede. Je to taková malá pastička. Jo, normálně totálně zarvaný až do asfaltu. Hodně štěstí, já ti dám mě mazat můj YouTubeový kanál. No jen tak se teda nedám. No, tak
jo, jdeme do akce. Počkej, co to sakra má znamenat? Kdo mě jako hrabal na moje auto? Do prčic, jak mám jako teď vlíz do toho auta? Ježišmarja, teď to auto je úplně rozbitý. Tím autem se nedá vůbec jezdit. Ach jo, bylo tak drahý. Děláte si srandu, co to je? Tohle přece není normální, to kolo je úplně divný. Zvláště se to točí. Kdo to udělal? Co se to stalo? Počkat, není tady nějak hodně kol? Je to nějaký celý rozbitý. Tak jo, teďka mám ale ještě jeden plán. Hele, mami, jsi doma? Mama není doma, no to nevadí. Zabarikáduju se tady v tomhle baráku, protože jediný způsob, jak se můžu dostat k mému kanálu, tak je samozřejmě můj počál. No, sice mi už zničil Silver Button, ale i svýho YouTubeového kanálu se nevzdám. Tak jo, klidně si pro mě pojďte. Tak, normálně to tady celý zabedním. No, prostě se bez boje nevzdám, to je jasný. Tak, tak, rozhodně jim žádný svůj YouTubeový kanál nedám, který jsem jako budoval tak dlouho. Bum, bum, jo, tohle už je lepší. Tak, já si myslím, že jsem připravený. Teď jsem zvědavý, co vymyslej. Tak, a jsme tady, hoši. Tohle je Junglesův barák. Počkej, to vypadá, že se nějak zabednil, hej, Junglesy. Sakra, kulečko. No tak, Junglesy, přivedl jsem si na tebe svoje starší bratrance, už dokonce seděli v lochu. No, ty tam taky budeš brzo sedět. Hele, ani nápad, já jsem tady zabarikádovaný a při nejhorším se schovám tady do sklepa. Mě prostě nedostanete a ani můj YouTubeový kanál. Co, no jak myslíš? Hele, dovedí. Co, tak jo teda, hnedka jsem zpátky. Tak, Junglesy, naposledy si to rozmyslí, jinak to bude ještě horší. Já si nic rozmýšlet nebudu, co jako má v plánu? Mám to tady fakt zabarikádovaný. Já podívám se. Hele, jsem tady zabedněnej a svůj YouTube kanál ti fakt nedám. Ne, no jak myslíš? No tak jdeme, jdeme. Džongli, co to máš znamenat? Posouváme se. Džongli? Já, tak jo. Proč na mě sakra míří tou ganou? Teďka mi dáš ten YouTube kanál, nebo přijdeš o mámu. Co, tohle je extrémní vyhrožování. No dobře, mám teda dvě možnosti. Buď to Junglesova máma, anebo můj YouTube kanál, který miluju. Co si mám vybrat? No tak, je to těžký rozhodování. Ani jednoho sradit nechci. Hej, počka, ty jsi přece syn. No Marečka, že jsi syn Marka. Co? No jo, můj táta se jmenuje Marek. Džongli, tak to je v klidu. Já randím si o táta. Počkej, mami, to by dávalo smysl to cvičení. Hele, ne, že ne, mami, že je to jenom nějaký vtip. No, kejby, ale není. No moment, jak jsem sledoval toho youtubera v té restauraci, tak jsem si asi něčeho nevšiml. No tak zamysli se. Počkej, když jsem sledoval tady tyhle dvě hrdličky, které vůbec hrdličky nebyly, tak jsem se nepodíval pořádně po místnosti. Tady totiž jak je bar, tak, ale ne. Ne, to jsem ráda, že jsi konečně vytáhl na rande, kočičáku. Cvičila jsem kvůli tobě, abych měla pekáč buchet na břicho. Já konečně tě vidím, zlato. A sakra, takže je to jako pravda, mami? No jasně, že je, Džongli. Hoppa, bum. A teď tebe šmejde. Co, počkejte, nedělejte to. Teďka ty, teď ty smažeš YouTubeový kanál, je ti to jasný? Tak paráda. Každopádně si už na mě nebude určitě troufat. Dejte like na video.